Jsou chvíle, kdy se bolest projevuje formou, kterou nelze vidět na ranách, které nezanechávají jizvy, ale hluboce se vrýjí do duše. Snad nejbolestivější z těchto bolestí je, když se dospělé dítě emocionálně vzdálí. Dítě, které kdysi běhalo s úsměvem do náruče, se na vás teď sotva podívá nebo se vám přímo vyhýbá. Tuto bolest je těžké popsat, protože nevyžaduje pozornost. Prostě zůstává tichá. Není to fyzická bolest, ale je to těžké. S každým nádechem, každým úderem srdce. Nejen absence bolí, ale také ohromující pocit, že jste byli opuštěni, zapomenuti. Někdo, kdo kdysi byl středem života. Carl Jung, hluboký znalec lidských vztahů, kdysi řekl, že nejtěžší pro dítě je nést neprožité životy svých rodičů. Tato věta, která se na první pohled může zdát vzdálená, je možná klíčem ke vší této bolesti. Když se zcela oddáte svému dítěti, obětujete své sny a touhy a zapomenete na sebe, nevědomky na něj kladete břemeno, aby bylo smyslem vašeho života. Jak dítě roste, nese toto břemeno s sebou a téměř nepozorovatelně se začíná vzdalovat. A možná ani nevíte proč. Vzpomínáte si na dny, kdy jste drželi jeho malou ručku, na dopisy, které jste si schovávali, na bezesné noci strávené přípravami na narozeniny. Tyto malé gesty byly pro vás vyjádřením čisté lásky a teď se vám dostává jen chladných, jednoslovných odpovědí. Lhostejnost, která nejen bolí, ale také vás nutí přemýšlet, zda všechno, co jste dali, mělo vůbec nějaký smysl. Tato chladnost není pouhou změnou chování. Je to hluboké poselství. Vaše úloha skončila. Je čas zmizet. Ale je to opravdu tak? Nebo je to jen projev něčeho mnohem hlubšího, co jste dosud neviděli nebo nechápali? Slyšet hlas svého dítěte se může zdát jako trest, ale někdy je tichá prosba odrazem jeho vnitřního růstu, ozvěnou toho, co nikdy nebylo řečeno nebo pocítěno. Tato vzdálenost nevznikla najednou. Rostla s každým malým opomenutím, každým opakujícím se vzorcem, každým nespochybňovaným zvykem. To, co dnes cítíte, má hluboké kořeny, které sahají do vašich raných let a rostou den za dnem, s každým gestem, až nakonec nevyhnutelně vybuchnou. Když se to projeví jako chlad, připadá vám to jako zrada. Ale často je to jen výsledek dlouhého, tichého procesu. Carl Jung nás vybízí, abychom se podívali hlouběji. Nejen na to, co bylo řečeno nebo uděláno, ale na to, co se opakuje, co se promítá, co se skrývá v tichých koutech našich emocí. A otázka, která zůstává, není jen proč se vzdaluje, ale kdo jsem já teď, když ten, kdo byl mým životem, mě už nepoznává. To je skutečná zrada, které čelí mnoho rodičů. Nezapomenout na činy, ale zapomenout na jejich význam. Nezraňuje to, že vaše jméno je zapomenuto, ale to, co kdysi znamenalo. A co s tím vším můžete dělat? Odpověď není v požadavcích, ani v naději na změnu, ale v tom, že znovu nasloucháte. Nasloucháte prázdnotě, tichu. Uslyšíte to, o čem vaše duše mlčela celé roky. Po všech těch letech, kdy jste dával a nikdy nic nechtěl, na oplátku. Možná než budete něco očekávat, musíte znovu objevit to nejcennější, svou vlastní hodnotu, to, co existovalo před narozením vašeho dítěte. To je první krok k zbavení se bolesti. Cílem není popírat své city, ale pochopit je. Ne prosit o minulost, ale znovu najít sám sebe. Ticho druhého není vždy trestem. Někdy je to pozvání k naslouchání sobě samému, k znovu objevení sebe sama. Frustrace, která z této projekce vyplývá, je tichým otřesem, který otřásá nejen vaším vztahem k druhému, ale i základy vaší vlastní identity. Nejde jen o to, že jste někoho zklamali. Je to, jako by se rozpadal příběh, který jste o sobě napsali. Příběh, který naplnil tolik let oddanosti smyslem. Ptáte se, když jsem dal všechno, proč mi nic nezbylo? A odpověď, jakkoliv bolestivá, je možná tato. Možná jste očekávali, že vám někdo vrátí to, co jste mohli dát,
jen sami sobě. Carl Jung to vyjádřil jasně. To, co v sobě nepřijímáme, se jeví jako osud. A tento osud může mít podobu lhostejného dítěte, trvalé emocionální absence nebo mlčení, které trvá celé generace. Ne všechny dospělé děti jsou nevděčné z hněvu. Mnoho lidí bylo prostě naučeno přijímat, ale neopětovat. Byli chráněni, ano, ale nenaučili se, jak se chránit sami. Byli milováni, ale nevědí, jak milovat. A to není hřích, ale nevědomost. Dítě, které vyrůstá v péči, aniž by si uvědomovalo oběť, která zatím stojí, věří, že láska je automatická, nevyčerpatelná, jako vzduch. Má pocit, že vše jde podle jeho představ, aniž by chápalo, kolik úsilí stojí každý projev lásky. Jung by to nazval stíny. Vše, co nevidíme, neuznáváme. A přesto to na nás působí zpozadí. Stínem dítěte je nedostatek empatie. Stínem rodiče je očekávání skryté za velikostí. Pokud dáváte, aniž byste učili, pokud se obětujete bezpodmínečně, bez omezení, rovnováha je narušena a každá nerovnováha má svou cenu. Ne proto, že láska byla omylem, ale proto, že byla dána bez emocionální péče, která by jí mohla dát strukturu. To, co nyní cítíte, bolest, zklamání, hněv, není jen důsledkem současného postoje vašeho dítěte. Je to váha skutečnosti, že jste po léta prožívali lásku jako povinnost, ne jako volbu. Nevědomě jste naučili své dítě, že vaše láska je samozřejmostí, za kterou není třeba děkovat, ani si ji uvědomovat. Vaše dítě se nikdy nenaučilo říkat děkuji, ne proto, že nemá srdce, ale proto, že nikdy necítilo potřebu. Jako dospělí žijete podle stejných emocionálních pravidel jako v dětství. Vy dáváte, on bere. Podle Carla Junga není klíčem k tomu, jak se z tohoto bludiště dostat, probudit druhou stranu, ale probudit sebe. Bolest, která vás prostupuje, není pomstou života, ale majákem, pozvánkou k životu. Ne z rány, ale z uvědomění. Nezůstávejte v roli tiché oběti, ale jako dospělý, který uznává, ctí a předefinovává to, co se stalo. Chlad vašeho dítěte může být nejkrutějším zrcadlem života, ale jako všechna zrcadla neukazuje jen druhou osobu, ale také vás. Ukazuje, kým jste se stali, co jste odložili, co jste obětovali, aniž byste o tom věděli. V tomto procesu jste také opustili část sebe sama a právě tam začíná možnost hluboké proměny. Ne proto, že se změní vaše dítě, ale proto, že znovu najdete sami sebe. Nejostřejší bolest nepochází z křiku, ale z ticha, ne z přímé agrese, ale z emocionálního opuštění. Když vaše dítě ve vás již nevidí žádný smysl, je to, jako by zhaslo vnitřní světlo a ozvalo se vnitřní dunění. Za všechno, co jsem udělal, si to zasloužím. Tento hlas, který zní jako hlas zraněného ega, je také hlasem identity, která byla založena na křehkém předpokladu, že bezpodmínečná láska vždy stačí, že péče automaticky znamená, že se o vás jednoho dne někdo postará, že dávání bude nakonec oplaceno. Jung nás vybízí, abychom se tomuto vnitřnímu hlasu upřímně postavili. Nestyděte se. Řekl, že vše, co nás na druhých irituje, může přispět k lepšímu pochopení nás samých. V tom hněvu, v té frustraci se skrývá část vás, která chce vidět sama sebe. Ta část, která si myslela, že být rodičem je všechno, že vaše hodnota spočívá v neustálé péči ve vaší roli, ve vaší oddanosti. Ale role se mění. Děti vyrostou. A co zbude, až už nebudou potřebovat vaši péči? Zůstane prázdnota, neporozumění a nevyřčená otázka. Kdo jsem, když mě už nikdo nepotřebuje? Jung to nazval odloučením od pravého já, od toho vnitřního jádra, které existovalo předtím, než jste se stali rodiči. Ego, které se zcela stotožnilo s rolí dárce, zapomnělo na sebe sama. A když tato role již nemá příjemce, nastává krize. To je past rodičovského ega. Věřit, že bez potřeby neexistuje identita, že bez vděčnosti neexistuje hodnota, ale že láska se nemůže stát závislostí, oddanost požadavkem.
Láska, která vychází z celistvosti, znamená milovat, aniž by se rozplynula, aniž by zmizela. Než jste se stali rodiči, byli jste někým, měli jste své příběhy, talenty, rány, vášně. Tato osoba stále žije ve vašem nitru. Čeká, až si na ní vzpomenete. Jung navrhuje, abyste se nevzdávali lásky, ale zbavili se očekávání, že bude opětována tak, jak byste si přáli. Připomíná, že vaše hodnota nepochází od ostatních, ale z vašeho nitra a že cesta ven z bolesti nespočívá ve změně ostatních, ale v tom, jak vnímáte a zacházíte sami se sebou. Není to snadné, ale je to osvobozující. Vyžaduje to odvahu postavit se před sebe bez masky, odvahu nechat ticho odhalit pravdy, které jste léta ignorovali, protože právě v této upřímnosti začíná uzdravení. Rodičovské ego touží po uznání, ale skutečný život prahne po autentičnosti. Ego chce vděčnost, duše hledá smysl a smysl nevzniká z reakce dítěte, ale z jistoty, že můžete existovat s důstojností, i když vám nikdo netleská. Nemusíte přestat milovat, ale musíte přestat být závislí, protože prázdnota, kterou cítíte, není úkolem vašeho dítěte. Pouze vy ji můžete zaplnit tím, že se znovu spojíte s tím, kým jste byli a kým stále můžete být. Carl Jung řekl, že duše zraje v bolesti, že každá bolestivá trhlina je bránou k pravdě. Tento smutek, tato pochybnost, tato otevřená rána, kterou chcete ukončit, může být začátkem něčeho většího, vaším návratem k sobě samému. Prázdnota, která se otevírá, není ztrátou, ale volným prostorem. Prostorem, který můžete znovu naplnit. Ne novými závislostmi, ale přítomností, autenticitou, svým vlastním hlasem. Většina lidí se nikdy nedostane k tomuto vnitřnímu jádru, protože lpí na identitách, které jim již neslouží. Otec, který dokáže vyřešit všechno. Matka, která se obětuje pro všechny. Ale když se dítě odstěhuje, když už vás nehledá, když nejsou žádné odpovědi, nerozpadá se jen vztah, ale také to, co jste si o sobě mysleli. A jakkoliv může být tento rozchod bolestivý, může být začátkem dlouho odkládané svobody. Právě tady začíná probuzení. Ne vašeho dítěte, ale vaše. Toto probuzení není o tom, že dostanete odpovědi nebo uslyšíte omluvy, ale o tom, že si položíte nové otázky. Co dlužím sobě? Jakou část sebe jsem zapomněl ve jménu lásky? Kolik ještě mohu dát, aniž bych ztratil sám sebe? Uvědomění začíná růst, když přestanete něco vyžadovat, když se zbavíte představy, že vaše oddanost bude někdy oceněna tak, jak jste doufali. Protože tato očekávání jsou řetězem, který vás poutá k bolesti. A když se jich zbavíte, zrodí se něco nového. Příležitost vybrat si sám sebe, přestat se vidět jen jako daňový poplatník, ale jako hodnotný člověk prostě proto, že existujete. Uvědomění si, že váš příběh pokračuje, že nekončí tím, že vaše dítě vás přestane hledat a že vaše hodnota nezačíná existovat, když se k vám vrátí, ale když je ve vás. Ale nenechte se mýlit. Toto probuzení je samo o sobě rozloučením, procesem truchlení. Rozloučením s obrazem, který jste si o sobě vytvořili, s odpověďmi, o kterých jste snili, s gesty vděčnosti, které nikdy nepřišly, a také osvobozením od břemene, které jste nikdy neměli nést. Od břemene udržovat lásku prostřednictvím sebezapření. Jung učil, že individuace, posvátný proces, během kterého se znovu stáváme sami sebou, vyžaduje nepohodlí. Chce, abyste se postavili tváří v tvář svým stínům, svým strachům, svým závislostem, svým vzorcům a odvážně se zbavili toho, co vám již neslouží. Možná je čas opustit naději, že se vaše dítě jednoho dne vrátí s pokáním. Možná je třeba opustit myšlenku, že jednoho dne dostanete uznání za vše, co jste dali. Ne jako vzdání se, ale jako akt vnitřní svobody. Protože zatímco čekáte, zůstáváte nehybní a když se vzdáte, začnete se hýbat. Tímto odpoutáním se začnete znovu vidět. Přestanete žít pro ostatní a začnete poznávat sami sebe.
Tady začíná skutečné probuzení. Ne když se něco vnějšího zlepší, ale když se začnete dívat na sebe jasně, s láskou a upřímně. Bolest vás dovede až sem, ale vědomí vás dovede dál. A jakmile se probudíte, jakmile rozpoznáte své vlastní světlo, aniž byste potřebovali odraz ostatních, nic už nebude jako dřív. Stanete se celiství. Ne tím, co říkají nebo dělají ostatní, ale tím, co jste připraveni vidět v sobě. Carl Jung napsal: bez bolesti se nemůžete stát vědomými. Lidé udělají cokoliv, bez ohledu na to, jak absurdní to je, aby se vyhnuli setkání se svou vlastní duší. A to je pro mnoho rodičů největší výzva. Podívat se do své vlastní duše, přijmout, že vztah, který definoval jejich život, se změnil, že láska, kterou jste dali, nezaručuje, že vás budou milovat zpět. A že respekt nepochází z mlčení, protože existuje mlčení, které chrání, ale také mlčení, které ničí. Mnozí rodiče mlčí ze strachu, že ztratí to málo, co jim zbývá. Ze strachu, že se už tak křehké pouto přetrhne. A tak snášejí slova, která bolí, gesta, která bolí, nepřítomnost, která je hlasitější než slova, lhostejnost, která je pohlcuje zevnitř, a to vše pro něco, co chtějí zachovat. Ale pokud je to něco založeno na popírání vlastní hodnoty, pak to není vztah, ale podřízení. Skutečná úcta nevychází z mlčení, aby se předešlo konfliktům, ale z mluvení z úcty k sobě samému, z síly říci: miluji tě, ale také existuji. Z odvahy stanovit hranice, které neoddělují, ale dodávají důstojnost. Říct ne neznamená odmítnout druhého člověka. Znamená to říct ano sobě samému. Připomíná vám to, že i vy si zasloužíte lásku, přítomnost a uznání. Nejen jako matka nebo otec, ale jako celá osoba. Protože láska není podřízenost a péče nemůže být sebeobětování. Skutečné probuzení nevyžaduje, aby se změnil druhý, ale spíše, aby si vzpomněl, kým jste byli, než jste se ztratili v druhých. To je cesta zpět, to je znovuzrození. Nebudu akceptovat, aby se mnou bylo zacházeno s pohrdáním. Můj život je vzácný. Nejsem tu proto, aby mě ignorovali. Nejsou to věty konfliktu. Jsou to výroky o existenci, hluboké pravdy, které se rodí, když konečně pochopíte, že vaše důstojnost není předmětem vyjednávání. Carl Jung to vyjádřila stručně. Proces individuace, tato cesta k sobě samému, vyžaduje, abyste vytyčili jasné hranice mezi sebou a ostatními. Abyste poznali, kým opravdu jste a co promítáte na ostatní. Toto uvědomění je obzvláště důležité v rodičovství. Jde o znovu získání emocionální autonomie, kterou jste kdysi vzdali z lásky, strachu nebo zvyku. Vždy jste byli k dispozici. Možná jste dávali, i když jste už neměli co dát. Říkali jste ano, abyste se vyhnuli konfliktům. Naslouchali jste, abyste nepůsobili chladně. Nesli jste více, než jste mohli unést, protože jste si mysleli, že láska znamená vzdát se sebe sama. Ale touto tichou oddaností jste mi nevědomky naučili, že vaše láska nemá hranice, že jste ochotni snášet i neúctu. A právě tady začíná zmatek, láska a podřízenost, mezi slabostí a neviditelností. Ale pravá láska se sama nezničí. Je postavena na rovnováze, roste díky respektu a posiluje se, když může existovat vedle hranic. Protože když stanovíš hranice, neodstraňuješ druhého, ale zachraňuješ sám sebe. Říkáš: miluji tě, ale miluji také sám sebe. Jsem tady, ale ne na úkor sebe sama. Už se nebudu vzdávat své důstojnosti, abych udržel vztah, který už není zdravý. Tento krok mění vše. Přeskupuje vztah, nutí tě dospět a co je nejdůležitější, předefinuje tvé místo ve světě, v rodině, ve tvém vlastním životě. Mnoho rodičů se domnívá, že stanovení hranic znamená, že mohou ztratit lásku svého dítěte. Ale pravda je právě opačná. Vztahy ničí nejasnozřivost, ale slepá poslušnost. Tiché trýznění, hromadění malých ran, kterým nikdy nebylo dáno jméno. Stanovení hranic není sobectví. Je to emocionální zralost. Ten odvážný okamžik, kdy jste upřímní sami k sobě
a řeknete dost, ne z nenávisti, ale z úcty k sobě samému. Je to tichý akt důstojnosti. Co pánek, který říká, jsem pořád tady, ale ne za každou cenu. Chci, to znamená, že ti můžu pomoct, ale už ti nedovolím, abys mě znevažoval, protože než jsem se stal matkou nebo otcem, byl jsem člověk a ty musíš vidět i tohoto člověka, i když ostatní to už dávno udělali. Tato změna může být zpočátku matoucí pro vaše dítě i pro vás. Může přinést odstup, nepohodlí nebo dokonce výčitky. Ale pokud si toto nové místo uchováte s čistotou a něhou, může z něj vzejít nový druh pouta. Vědomější, zralejší, svobodnější. Protože učit druhé, jak chcete, aby se k vám chovali, je také forma lásky, ne požadavky, ale příkladem. Jung řekl, že láska s očekáváním není láska, ale skrytá závislost. Pokud používáme lásku jako tichou jednotu v naději, že bude opětována, uznána nebo navždy věrná, promítáme do ní své vlastní nedostatky. A právě zde vzniká bolest, když se to, v co jsme doufali, nestane. Když mlčení druhého zasáhne jako zabouchnuté dveře. Když gesto, o kterém jsme snili, se promění v nepřítomnost. To je okamžik, kdy se rodí největší osvobození. Ne z lásky, ale z očekávání. Protože váš vnitřní klid nemůže záviset na tom, co vám dá někdo jiný nebo jak vás vidí. Skutečný mír začíná v okamžiku, kdy se uznáte, aniž byste čekali na potvrzení, když se poznáte ve svém vlastním příběhu, ve svém úsilí, ve své oddanosti, i když to nikdo neoslavuje, i když si to nikdo nepamatuje. Nemůžete očekávat, že dítě uvidí vše, co jste udělali, pokud nemá dostatek zralosti, aby to pochopilo. A jakkoliv je to bolestivé, už to není vaše odpovědnost. Vaším úkolem bylo dát a jednoho dne bude na něm, aby to pochopil. Ale není na vás, abyste rozhodovali, kdy to bude. Můžete se však rozhodnout, že se nestratíte v čekání, že nezůstanete strnulí v naději, že vděčnost jednou přijde, protože zatímco čekáte, odsouváte se do pozadí a život jde dál. Pokud se zbavíte očekávání, stanete se svobodní. Můžete začít dávat, aniž byste něco ztráceli. Můžete pomáhat, aniž byste se nechali odradit. Zjistíte, že i vy sami sobě musíte věnovat veškerou úctu, pozornost a péči, kterou jste očekávali od ostatních. To není sobectví, to je uzdravení. Je to nový způsob, jak být přítomný v životě. Život plný, ne nedostatečný. Bolest z nevděku úplně nezmizí, ale stane se učitelem. Ukáže vám, že jste dali ze sebe to nejlepší, že to, co jste dali, bylo skutečné, i když to nikdo nepochopil. A že k tomu, abyste byli platní, nepotřebujete uznání. A nejlepší na tom je, že když se zbavíte požadavků, osvobodíte i druhou osobu. Už nejste svázáni svými očekáváními a nejste svázáni ani jejich reakcemi. Někdy se právě v této svobodě zrodí něco nového. Možná se ten druhý vrátí, ne z pocitu viny, ale z vlastní vůle. A pokud se nevrátí, už na tom nezáleží, protože vy jste se již vrátili k sobě samým. Jste již úplní, aniž by vám to někdo potvrzoval. Vaše hodnota nespočívá v vděčnosti druhých, ale v hloubce toho, jak žijete svůj život. Když milujete bezpodmínečně, bez skrytých očekávání, rodí se čistá, zářivá láska. Láska, která přijímá, umožňuje a dokonce respektuje hranice druhého. To je láska, kterou Jung nazýval životem. Vychází ze středu vědomí. Ne proto, že se točíte kolem někoho jiného, ale díky síle svého vlastního bytí. Nemusíte přestat milovat, ale musíte přestat vázat svou hodnotu na vnější projevy lásky, protože pravá láska nepotřebuje svědky, aby byla pravá. Je jako světlo, které svítí, i když ho nikdo nevidí. A toto světlo, pokud vychází zevnitř, osvětluje vše. Váš syn vám možná nikdy nepoděkuje, vaše dcera možná nikdy plně nepochopí, ale to nevymaže to, co bylo. Nemilujete, abyste něco dostali. Milujete, protože je to součástí vaší bytosti. A to stačí. Za rolí rodiče se skrývá celý člověk s příběhem, duší, hlasem
který si zaslouží být vyslyšen, i když ho slyšíte jen vy. Protože jste se nenarodili, abyste se rozpustili v péči o druhé. Narodili jste se, abyste žili. A teď konečně můžete začít. Přijetí není rezignace. Přijetí znamená, že to tak je. A přesto jsem tady. Znamená to, že to uznáváš. Možná nikdy neuslyšíš poděkování. Nikdo nikdy nepochopí hloubku tvé oddanosti. Ani to, jak těžké bylo být tady. I v dnech, kdy si to sama sotva vydržela. Znamená to také uznat to. To vše nevymaže váš příběh, protože to, co jste dali opravdu. Udělali jste to z lásky. Byli jste tam bez smluv a záruk. A to je samo o sobě velikost, která nepotřebuje svědky, aby byla pravdivá. Jednoho dne, a ten okamžik vždy přijde, si uvědomíte, že zralost není něco, co můžete vyžadovat, ale něco, co můžete přijmout. A s touto zralostí začíná nový úkol. Znovu získat svou celistvost. I když nepřijdou žádné oběti, žádné zprávy, žádná slova uznání, jste stále tady, stále existujete. A to je nejhlubší cesta duše, návrat k sobě samému. Když se svět už netočí kolem ostatních, nemusíte vysvětlovat svá rozhodnutí, ani ospravedlňovat své záměry. Nemusíte čekat na gesto, které možná nikdy nepřijde. Nemusíte se točit kolem nedostatku. Toto je váš okamžik. Nová kapitola, ve které jste hlavním hrdinou, ve které již nečekáte, ale jste přítomni, ve které se čas neměří absencí, ale plností vaší vlastní přítomnosti. Jung také učil, že skutečný mír není venku, není v očích druhých, není v jejich připoutanosti, není v jejich pozornosti. Skutečný mír se objeví, když jste v míru sami se sebou, když již nejste rozpolceni mezi tím, co dáváte a co dostáváte, když přestanete hledat venku potvrzení toho, co už dlouho nosíte v sobě. A pak se stane něco magického. Bolest se promění v moudrost. Osamělost se stane vnitřní přítomností. Nejste sami. Mnoho matek a otců žije podobně v tichosti, kteří pocítili stejnou bolest v srdci, kteří plakali ve stejných nocích, kteří marně čekali na stejná znamení. Ale jsou i tací, kteří právě teď objevují, že bolest, když ji vědomně přijmete, se stává silou, světlem, novým způsobem bytí ve světě. Klidnějším, svobodnějším, pravdivějším. Zastavte se na chvíli, dýchejte, podívejte se na svůj příběh s soucitem, ne jako na řetěz obětí, ale jako na cestu lásky. Uctěte tuto cestu, přijměte sebe sama a řekněte, i když to slyšíte jen vy, jsem cenný, i když to nikdo neuzná, i když nejsou slova, i když je ticho, protože jsem znovu našel sám sebe, vrátil jsem se k sobě a když se to stane, všechno se změní. Ne proto, že se vrátil někdo jiný, ale proto, že jste se vy sami vrátili do svého vnitřního domova. A právě v tomto tichém, chráněném prostoru začíná skutečný mír. Pokud vás tyto myšlenky oslovily, zůstaňte s námi a pokračujte ve své cestě sebepoznání, uvědomění a uzdravení. Přihlaste se k odběru kanálu, zapněte oznámení a sledujte další příběhy, protože cest k uzdravení je mnoho a všechny začínají jedním krokem zpět k sobě samému. Odpočívejte v pokoji a nashledanou v našem příštím setkání.